2025 a právě jedeme na zkoušku svatebního účesu a svatebního líčení. Jsme právě na Tandy. Co to mě blek? Žádný nemám. Jsme takhle dostali kávu. Je to tady moc pěkný. Kokoska. Bude fešák. Tady vzadu je to volací, jo. Takže tam je to všechno, ano, tam se toho si ještě může povolit, ale zkusím ještě teda dohledat. Zkus si na to jenom vzít ještě to sako. Tam je trpělivě. Vážení zapčené. Berete si zde přítomnou Nikolu Macku za svoji právoplatnou manželku? Tohle taky jde se běhne na družba, že jo? Tady hlavně dohromady. Se poradí a... Tak jo. A v tuhle chvíli prostě se takhle jako chytneme. A uděláme ještě jedno kolečko? Jo. Tak. Tak, stavím, ty se otočíš a teď vydáš nožku. Nožku? No, ne, ruku. A takhle. A já jdu zpátky, ne? Ne. Jo. Já jsem tak znova. Zkusíš hrozně daleko, já jsem úplně jako, prosím, pojď sem, ty je pro vás. Raz. Jedna. Dva. Pomoc. Ochutnávka makranek na svatbu. Já bych začala... A víme, jaký to jsou příchutě? Tohle je borůvka. No to bude nejlepší, že jo? Tohle je malina. No tak bude dobrá. Tohle je pistácie. Tohle je nějaký likér. Tak pojď začneme likérem. Likér, jo. To nejlepší nakonec. Tak jo. Jsem to možná mohla taky vyndat z lednice. No to si mohla, no. To jsem neviděla. Když je likér, hele, tam je takhle vnitř. Myslím si, že ti to nebude chutnat. Tam je takhle jako náplň v náplni. Láska. Já informuju. Ty ne. Tohle je teda jako sakra dobrý. Ty bláho, pistáciová je skvělá. Ne. Najednou ti nestačí srdka. No. Děkuji. Proto si tě beru. Proč? Protože ti nechávám jídlo? Sharing is caring. Malinová je skvělá. Pistácie a malina nejlepší. Tak přijela jsem právě z obchodu, kde jsem nakoupila všemožné věci na takzvané KPZky, co by mohlo být potřeba během svatby. Budu to dávat tady do krabiček. A ještě jsem nakoupila tady takhle krabičky pro družičky. Mám jich 6 a budu tam dávat tady takhle. Tady takhle hřebeny. A ještě jsem holkám nakoupila takhle masky. Budu jim každý psát vzkaz. Tady takhle na papíry.
Tady takhle třpitkatý, budu jim psát každý vzkaz, budu tam lepit fotku. No, už se to blíží. Takže holky vlastně mají každá župánek, na to budeme s mamkou nažahlovat jména. Takže každá družička dostane župánek, hřeben, masku a ještě osobní vzkaz. A dostanu to takhle v krabičkách. Nemůžu na sebe koukat tady. Musím koukat tady. Jak se to mám ale naučit? To fakt nevím. Každopádně dneska je 29. července a je to přesně měsíc do svatby. Můžu vám říct, že když to bylo ještě měsíc a půl, tak jsem si říkala, ty jo, ještě měsíc a půl, to je ještě za dlouho. A potom se to během jednoho dne úplně přehodilo. A najednou to byl měsíc a 10 dní do svatby. A já jsem začala být nervózní. Ale jako hodně nervózní. A taky mě naprosto všechno okolo svatby dojímá. A nemusí to být moje svatba. Cokoliv. Já vidím nějaký video na YouTube ohledně svatby, kde vidím, jak lidi projevují emoce a chce se mi brečet. Takže opravdu netuším, co budu dělat na té svojí svatbě. Teď to začne být takový víc intenzivní, jak se to chýlí už k tomu osudovému dni, tak toho začne být víc. Už se to začíná nějak kupit ty věci, co ještě musíme řešit, ale jsou to takové maličkosti už jenom. Dneska budu pár věcí dělat a strašně se těším. Strašně se těším na celý ten den, na celý ten víkend, protože vlastně budeme na statku už od pátku, kde nás bude třeba 20 a potom to v sobotu vypukne. Už se rozloučit, láska moje milovaná. Jde totiž na rozlučku s svou vodou. Tak já si tě pak natočím, až se vrátíš v neděli. O 2 dny později. Ježiš, no to na té kameře to vypadá ještě hůř. Přežil jsem. Už chci jenom klid. Jsem hrozně spálenej, ale bylo to krásný. Bylo to nádherný. Tak jo. Ale bože. Ty tě zřídili. Smíle vyslí všechny naše prosby a do budoucnosti nám jde jenom pozitiva, negativa odnes daleko. Holka? Oni nevím, co to mám říkat. Ale to, co nám chce říct k tomu nekonečnu. Tady máme takovýho dumálka, který něco vyrábí. A to znamená, že vám vyrábí dobrou budoucnost. Na kolik let? Tak na 8 let to máš zatím dobrý, jo? To mi teda vysvětlí. Láska mám tě, já tě milujem, já si tě zoberiem. Jdeš pomáhat. Pane bože! No tak to jsem nežrala.
koho potkáš? Od spousta lidí, který potkáš dneska. Ale cizí, ne od nás. Tady na to máš fix. No takže to bude bílý a růžový od začátku s perličkama. Nikdo. Aha, se bojím. Je sexy. Je to sexy, pojď. Pojď. Nemůžeš být jenom prostě. No pojď. Je to ten nejhorší fotkac. A nejhorší na něm. Ukaž se. Ukáž na kameru. Právě trénujeme náš svatební tanec. Svatba je za 12 dní. Počkej, já si zběru sem. Ty vole, jaký máš v tom ty vole? Tady si třeba člověk nezmění názor za toho 3/4 roku, co se zkoušel to všechny poprvé a teď, ale... Máme tady 10 dní do svatby a věc, která mi fakt nenechá spát, je počasí. Protože jako já vím, že 10 dní je ještě dlouhá doba, že to nejde ovlivnit to počasí, že i kdyby bylo, nedej bože, ošklivo, že s tím stejně nic neuděláme a že si to stejně užijeme, ale ta předpověď se mění každý den třeba 5krát a jsem z toho fakt jako zoufalá. Momentálně má počasí vyšplhat až na 22 stupňů a máme mít dokonce sluníčko. Tady bychom se mohli jít nějak, kolik to je hodin? Okolo 6:30 má být ještě sluníčko, takže to bychom se když tak, to bychom stihli i hezký focení. A vlastně má pršet do 8 ráno a pak až někdy v 7 večer. Kdyby to takhle bylo, tak by to bylo naprosto ideální. 22 stupňů přes den a polojasno, ideální. No, tak snad to vyjde. No, a kdyby někoho zajímalo, jak to vypadá v pokoji. Všude něco, jiné postele. Ty krásu.
To je masakr. Je to blbě vidět, ale tyhle ty kytky, to všechno tvořila mamka. Máme různý polštářky, deky, do chill zóny, tamhle už připravený krabice pro svatebčany, marmelády. Takže už nakládáme auto, ve čtvrtek. Tady flašky, to je teda nealko, tady všude alko, proseka, tady jsou flašky alkoholu. Situace. Co na to říkáš? No jo. No, paráda. Asi bych měla nahrát naše pocity. Cedí jako prase. Organizace nás, ne? Jo, tak nic nevidím, ale nevadí. Nevejdem se do auta. Zjistili jsme ráno, že se nevejdem do auta, protože ještě jedeme vyzvedávat sudy. Takže jsme museli poprosit ségru, aby vzala auto. No, tak to nebyla moc nadšená. Každopádně déšť by měl ustat během dopoledne a maximálně by ještě mělo pršet dneska večer, respektive v noci. A pak už vůbec zítra, takže snad to tak vydrží. Snad nám vysvětne to sluníčko. Už jsme tady! Tady po těch schodech. Zítra půjdu. Já se zblázním. Jo. Tady hore. Tady jsou šaty. Je krásný. Já se zblázním. Nikolko, jsi mi opravdu v životě. Díky tobě jsem zažil, jaký to je milovat a být milován. A v hloubi duše cítím, že jsme toho zažili spolu opravdu hodně, ale to nejcennější nás teprve čeká. Myslím, že jsem hrdý a pyšný, že jsi dneska řekla ano. Proč je za svědkyně, Adelko? Protože je to moje kamarádka celý život. Aha.
Tender and kind, built over time. This is my love for you. Steady and pure, patient and sure. This is my love for you. So shout from the city gates, hear heaven bless this day. Let all the elders say that this love was worth the wait. Let go and hear the sound, pull all the barriers down. I'll cherish the one I found. Yeah, this is my love for you. Careful and wise, true and refined. This is my love for you. Gentle but strong, from suffering long. This is my love for you. So shout from the city gates, hear heaven bless this day. Let all the elders say that this love was worth the wait.
let go and hear the sound. Pull all the barriers down. I'll cherish the one I found. Yeah, this is my love for you. This is my love for you. Přátelé, kamarádi, rodino. A nejprve vám chci upřímně poděkovat, že jste si našli čas. Tak letí zpátky, co se nám narodila naše první dcera. A mohli jsme si toho malého kulíška dát pod stromeček k Vánocům. Byl to jeden z nejkrásnějších dárků, co jsem mohl kdy dostat, který jsem si kdy přál. Zapomenout na její první slůvka. Výrok. Šenano. To vítám oficiálně do naší rodiny. Takže z nejmilejších Nko a milý Jene, jsme tady v jedné linii a budeme tady pořád. Takže já všem děkuju a krásný den. Koho zbalí? Romantik. Tak jsme se opět shodli, krásný. Kdo častěji uklízí? První neshoda. Má poslední slovo. Zase neshoda. Zapisuj a já budu držet mikrofon, protože mají koukám plný ruce. Tak zapisuj. A nebo tady. Říkej první. Tak, jako první nemůže být nikdo jiný než moje mamka. Dámský střevíc. Jede. Kuba neranil. To tady budu rozvázat. Mami! Hovada! Co to je? Dobrý by bylo mít ne, každý musí mít svůj. To se nepočítá. Budeme kontrolovat.
Zkontrolujeme galerii, jo? Plíknout si cizí ponožku. Oblíknout si, jo? A tak. Ne, dobře. Večeře od novomanželů. Předkrm, hlavní chod, dezert. Já myslím, že krásný. Tak, jsme připraveni? Tak můžeme. Toč! Já jsem ty vždycky upustil. Vypadá to Slowing down to hold my hand, richer than 100 grand. You're worth every second I could spend. Don't know what the future holds, but we'll always have our songs, and you'll always have a person to call home. It's all locked together. Wanna throw away the key. No, this moment's not forever, but we could be. I think you're the one. I think you're the one. I think you're the one. I don't know much about love, but I've seen it come and gone, and I think you're the one. Ooh. Slowly wanna open wide, heart is crossed and fingers tied. You got me riding higher than my hopes. Picture us in 20 years, kissing you behind the ears, going down in the history we both wrote. Eyes still locked together. We're not looking for the key. They say nothing lasts forever, but we can see. Tender and kind, built over time. This is my love for you. Steady and pure, patient and sure. This is my love for you. So shout from the city gates, hear heaven bless this day. Let all the elders say that this love was worth the wait. Let go and hear the sound, pull all the barriers down. I'll cherish the one I found. Yeah, this is my love for you.
Beautiful and wise, true and refined. This is my love for you. Gentle but strong, from suffering long. This is my love for you. So shout from the city gates, hear heaven bless this day. Let all the elders say that this love was worth the wait. Let go and hear the sound, pull all the barriers down. I'll cherish the one I found. Yeah, this is my love for you. This is my love for you. Let the sound be heard, let the songs be sung. I have found the one that this heart loves. Let the veil be torn. Save yourself. Letíme do Londýna. A to, proč tam letíme, se dozvíte později. Takhle, co? Důvod, proč jsme letěli do Londýna, je koncert Coldplay, který jsme kupovali už před rokem. Úplným zázrakem se nám podařilo chytit 2 lístky a jsme tady. On behalf of Wembley Stadium and the City of London, it's our great honour to introduce Chris, Guy, Will and Johnny on stage tonight! 3, 2, 1. To
up, let's go. Dobré ráno z Londýna. Užili jsme si včera krásný Coldplay koncert. A dneska máme den plný překvapení. Projdeme si město, už jsme tady párkrát byli, takže nějak... Jediný zádrhel je, že je tady dnes a zítra a až do 12. září stávka v metru, takže uvidíme, jak to tady zvládneme autobusama. Nikolka zase kupuje letenky. A říkal jsi, kam letenky kupujeme? Neříkal. Právě sedíme v Londýně v, řekni to? Leadenhall Market. Leadenhall Market. A samozřejmě, že na každé cestě bychom měli kupovat další cestu, že jo? Děláme to totiž pořád. Jo, to je katedrála St. Paula, proto tady je takhle. Už chápu. U Big Benu Nikolka připravuje občerstvení. Co pak to máš? Peach flavored iced. Taste test? Sladký jako prase. To je dobrý.